Jednoduché konstrukce pomocí kružítka cvičení 2. Přečteme si zadání. Bez měření řekněte nebo napište, jak daleko od bodu S jsou vzdáleny body A, B a jak daleko od bodu T jsou vzdáleny body A, B. A je to znovu bez měření. No, takže je nutné si všechno prohlédnout a říct si, co máme k dispozici. Tak co vidím? vidím kružnici L tady, ta má střed S a poloměr 18 mm. Co je ten poloměr? To je tato třeba tato vzdálenost. Je to střed, vzdálenost středu od bodu na kružnici. 18 mm. Tak, co dál vidím? Kružnici T. T. A ta má střed T, a její poloměr jsou 2 cm, čili to je vzdálenost středu třeba s tím bodem na kružnici tady. Takže 2 cm. Uhum. Tak, jde tady o body AB. Jak vlastně vznikly? Vznikly proseknutím těch dvou kružnic. Kružnice L kruzi, s kružnicí T, takže to jsou vlastně průsečíky, a ty body leží jak na kružnici L, tak na kružnici P. A co my zjišťujeme? Vzdálenosti od bodu S a od bodu T, což jsou středy kružnic. Takže já si barevně obtáhnu, co mám zjišťovat. Mám zjišťovat tuto vzdálenost, tuto vzdálenost, to je jakoby jedné kružnici, kružnici a potom tuto vzdálenost a tuto vzdálenost. Tak, asi jsem si řekl všechno, co mám k dispozici, co vidím a můžu o tom vědět. Takže, no, jdeme na to. Kolik by mohlo být tohle? Ještě jednou. Je to střed kružnice a zjišťuju vzdálenost k nějakému bodu, který leží na kružnici. A teď je to no ano, teď je to vlastně poloměr. Dyť, a když si jim takhle povotočím, vždycky všechny body na kružnici mají od středu stejnou vzdálenost. Já jsem na to přišel. Délka úsečky AS rovná se 18 mm. A když se podívám na BS, tak bod B také leží na kružnici L, čili jeho vzdálenost od středu musí být také ten poloměr. Takže BS rovná se 18 mm také. No a teď se podívám tady na tu stranu ke kružnici T. Vzdálenost AT, T. bod A leží také na kružnici T a zjišťuji vzdálenost k jeho středu a když leží na kružnici, tak musí mít délku toho poloměru. Je to jasné? Ano, je to tak. Délka úsečky AT rovná se 2 cm. No a BT leží nejenom na kružnici L, jsme to říkali, že to je průsečík, ale i na kružnici T, čili vzdálenost bodu na kružnici se středem je rovna tomu poloměru. BT rovná se, délka úsečky BT rovná se 2 cm. No, je to zvládnuto bez měření. Ještě si zkontroluji výsledky. Jo, je to tak. Výborně, tak to jsem na sebe hrdý, že jsem to dokázal bez měření. Takže bez pravítka to šlo, ale bez znalostí vzdáleností bodu, který leží na kružnici se středem, to teda nešlo.